Čau přátelé, já vás vítám u dalšího videa. Dneska se zaměříme na optimism, zaměříme se na obrovský upgrade Bedrock, který optimism udělá úplně jiným optimismem, který je plný skvělý funkcionalit, tak se tady o nich něco povíme, ne úplně technicky, ale abychom věděli, co, co bedrock do optimismu přináší a jaký to může sehrát roli pro nějaký budoucí vývoj nejenom optimismu, ale vlastně jakýkoliv jiný L2 nad etherem. Jdeme na to. Tak jo, pro ty z vás, kteří nevíte, co je to optimism, tak si dáme takový krátký, rychlý schrnutí. Optimism je druhá vrstva Etherea, Je to takzvaný optimistický rolap. Máme na etereu třeba ZK rolapy nebo optimistický rolapy. Optimistický rolap je právě optimism a nebo třeba arbitrum. O co tam jde? Jde o to, že zabezpečení těch rolapů je stále na té L1 -nice, na vrstvě Etherea a prakticky ty transakce, které se dějou na těch optimistických rolapech, jako je optimism a Arbitrum, tak se tam nějakým způsobem zabalí, zkomprimují, srolují a vlastně se posílají zpátky do smart kontraktu na té L1, která to vlastně zabezpečuje. Poenta optimistického rolapu je ta, že je optimistický. To znamená, že počítá s tím, že všechny transakce, které odeslal na tu první vrstvu, jsou vlastně správné, nikdo tam nepodváděl. Během následujícího týdne může dokoliv dnes návrh, na to, že je tam nějaká transakce špatná a potom se v tu chvíli teprve e, začnou, začnou, ty transakce zkoumat. Pokud by tam byla nějaká chyba, tak samozřejmě bude trestaný ten, který uzavíral tenhle ten blok. Každopádně platí tady jakási presunce neviny. Počítáme s tím, že všechny ty transakce, které jsme srolovali, které se na tom optimismu provedli a zapisujeme na tu L1, takže jsou správní, bezchybní a nejsou podvodní. Tak, co je bedrock? Bedrock je Upgrade, který míří na optimism, který je to vlastně název nějakého balíku, který sebou má samozřejmě mnoho vylepšení, mnoho funkcionalit a mnoho věcí se tam mění. Pojďme se podívat na ty nejzásadnější. Bedrock řeší to, jakým způsobem se posílají zpátky ty transakce jak zabezpečení na tu L1. Přináší nějaký komunikační kanály, přináší jiný způsob, jak se můžou po různých fragmentech ty informace na tu L1 odesílat. Nebudeme opět se nějak ponořovat do nějakých technických věcí. Podstatný je to, že tenhle ten způsob sníží poplatky na optimismu dostanou se ještě níž, než jsou. A já si myslím, že už teď jsou, zvlášť možná pro ty z vás, kteří byli zvyklí fungovat na elince Eterový, tak už jsou dneska velmi sympatický. Každopádně tahle ta část bedroku zapříčiní to, že ty poplatky by měly mít ještě níž. Když jsme u těch poplatků, tak v bedroku je zahrnutý taky EIP 1559. O EIP 1559 už tady někdy zhruba před rokem zaznělo mraky informací. Prakticky EIP 1559 zaručuje to, že není tak velký rozptyl uh, mezi jednotlivými blokama, co se týká, co se týká fíček, nemůže to prostě najednou mezi jedním a druhým blokem prostě vzrost třikrát, jako jsme viděli. Tohle to řeší IP1559, který taky přijde ještě vlastně k tomuhle tomu vylepšení těch poplatku přijde ještě EIP 1559 na Optimism. To je věc číslo 2. Pokud se budeme bavit o věci číslo 3, tak ta udělá velkou radost vývojářům, protože v e, současné chvíli jsou rozdíly v nějakých exekutivních příkazech, kterými je zvyklá pracovat L1 a s kterými jsou zvyklí pracovat rollupy. To znamená, že pro vás, když jste vývojář, tak to přenesení kódu z L1 Ethereum na druhou vrstvu není žádný kontrol C, Ctrl V, ale jsou prostě funkcionality, příkazy, Knihovny, které vám tam fungovat nebudou. Optimism udělal v tomhle tomu obrovský krok, už jako z obrovského procenta případů používá stejné exekutivní příkazy a stejné volání jako právě ta L1. Takže pokud budete po Bedroku přenášet svoji decentralizovanou aplikaci z L1 na Optimism, tak těch zásahů, které tam budete muset dělat, bude mnohonásobně míň, než jste museli dělat před bedrokem. To znamená, že se opět vývojářům otevřou dveře, aby daleko snadněji přenášeli ty svoje aplikace z eterový l právě na L2 Optimism. To je další věc. Teď se pojďme podívat na to, což se vlastně už dostáváme do finále. Celý ten bedrock je udělaný jako kostky lega. Takže vy klidně můžete tu exekuční vrstvu nahradit něčím jiným. V čem je to dobrý? Že si bedrock může vzít kdokoliv, kdo chce postavit další L2 nad, nad Ethereum, může ji vlastně použít, vymění tam tu exekuční vrstvu a je schopný fungovat. Může si všechny ty funkcionality z optimismu vzít a použít je. To znamená, že optimu, optimism by se mohl stát, nebo tyhle všechny, ty všechny, jeho balíčky s datama, s informacemi, s kódama, by se vlastně mohly stát jakýmsi polotovarem pro ostatní lidi, pro komunity, jako třeba vidíme na BitDAO, který si staví vlastně jako DAO, staví vlastní L2 nad Ethereum, tak vlastně výváři můžou používat tyhle věci od optimismu a můžou to vlastně stavět úplně stejně. A úplně poslední věc, která se týká peněz, na optimizmu funguje jakýsi sekvencer, který vlastně řídí to, jak se odesílají ty informace zpátky na tu L1. A ten, ten sekvencer je víceméně výdělečný. Prostě ty étery nějaký vám tam zbydou a je schopen si na sebe vydělat a zpětně vlastně jako se financovat. Lidi, kteří budou chtít stavět novou L2, si když to postaví na tom bedroku, budou moct vzít i tenhle ten sekvencer a v tu chvíli vlastně by bylo, optimism by byl dotovaný, mohl by mít nějaký příjmy ještě z provozu dalších blockchainů, což by samozřejmě bylo super, protože by se mohl nějakým způsobem financovat vývoj a tak dál, a tak dál, a tak dál. Takže tohle to jsou ty nejzásadnější věci, které na optimism přináší bedrock. Jak říkám, myslím si, že nemusíme absolutně znát žádných technických důsledků, ale myslím si, že je potřeba o každém velkém upgradeu na jakýkoliv síti aspoň vědět, co přináší, aby jsme se nějakým způsobem pořád udržovali v obraze. Tak jo, přátelé, to bylo z dnešního videa všechno. A já se na vás budu těšit opět u toho dalšího. Do té doby, jako už klasicky, buďte na sebe hodný. Ciao.